našeho videa, dneska jdu na závody. A Natálka už má číslo. Jaký máš hezký číslo? Ukaž nám ho. 101. 101, to je hezký, viď? A jsme v Novým Veselí. A tady mají taky pejsky, který nás asi nemají rádi. Ne, oni hlídají domeček. A teď jdeme na náměstíčko, vzali jsme si číslo a teď jdeme na náměstí. Tam bude někde start, viď? A Natálka se půjde rozcvičit, že jo? A fouká a je pěkně. Tak, Natálko. Tady budu startovat. Tady je něco š38, to není start. Ale pán říkal něco. Tady je. Ne, víš co, tamhle je náměstíčko. A on říkal něco takhle jako okolo. To by tak vycházelo možná, tady tenhle ten kousek třeba dokonce. Pojďme na to náměstíčko a zkusíme najít ten start, ne? První. Kolik to máme metrů? 650. Jo, Natálka ještě poběží 650 metrů. No. A jinak dneska je fakt hezky. Že jo, Natálko? Kdyby to byl centimetr. No, jestli tak to bys udělala jeden krok a máš to. Jo. No to ne teda. Kdyby to bylo 650 cm, tak by to nebyl jeden krok. Ale 65, by to bylo 65 decimetrů. Takže to máš, no tak bys něco musela ujít, no kousek. Dobře, tak 5 kroků. Tak jo. A mě bolí hrozně koleno, já už nemůžu šipka, normálně ani odbočit, chodit. Šipka, no, odboč. Tak odboč ty, odbočko. Tak, teď jsme tady na náměstíčku a budeme hledat start. Tak, a tady jsme na tom náměstíčku krásným, tamhle je start. Takhle to tady hezky vypadá. A tady někde, tady je taky nějaký šozdík malej. Tak, Natálka se nám hezky rozcvičuje. A nevím, co dělá s tou botou. Hele, já tady vidím. Víš co, tam je cíl na ty sestě. Ale ona tam má být mamka. No nakreslená. Jo. Já ti dám, kdyby tam byla mamka. A to znamená, že to je ten cíl. Aha, tak já si tam vstoupnu. No. Ale mě to tady hodnou. Kecka. Tak se nám rozcvičuj. Dneska je ráno, kolik je? No, bude 9 hodin. Neděle, nikomu se nic dělat nechce, mě teda taky ne. 9? To bychom byli už ve škole, by byly 2 hodiny. No to jo, no, jenže po včerejšku, když jsme šli spát o půlnoci. Protože byla party, viď? Party disco. Byla bazénová party, viď? Jasně. No jo, jo. Takže Natálka je taky pěkně unavená. Teď se musí pořádně rozcvičit, protože já bych to dneska teda já nedala. Ale mamka tam skoro nic nedělala. Kde jsem nic nedělala? Ta tam jenom seděla a jenom se dívala. Já jsem vás kontrolovala, aby se vám nic nestalo. Ještě se udržet, viď? No a odstřelila jsem jí na Mars. Už tady není. Ty, kam nám to tady skáčeš? Ty jsi skokán nebo běžec? Skokán, jo. A oni to tam připravují. No tak musí to připravit, že jo? By to a nějak kde dopadá. Je start? Ne, tam je vedle ten start. Tam je v obojí. Teď to dej zemna. No. Změni to. Jo, je tam start. Super. Tak co se ještě? Jo, rozcvič si nožičky. Tak Natálko, těšíš se? Natálko, těšíš se? Nevyhraju. A když nevyhraješ? Tak to budou nejhorší západy na síze. Ale nebudou, pohodě, to nevadí. Máme to kousek domů, tak to nevá. A oni tam je i pohár. Jsou tam i poháry, no. Tak se musíš hodně snažit, prdelko. No, takhle ne asi. Musíš nožičkama. No, už je
vyhlášení výsledku bude asi tak o půl. Váš mládežnické kategorie bude tak nějak o půl dvanáctky nahoře vytíhali, jo? Tam bude to ještě dřív, než budeme vyhlašovat výsledky půl maratonu. Takže dostanete potom, první tři dostanou diplom, medaily, a ostatní si můžou nechat na sloužíš. Když mají další místní v čase. Jo, takže, co se týká informací všechno. Očekej, Natálko! Makej! Natálko, super! Skvělý! Dobrý! Dělej, Natálko! Jsi druhá! Jeď, Natálko! Super! Závodu Novoveselského půlmaratonu a začneme nejdříve žákovskými kategoriemi a to nejdříve žákyněmi ze 6, 7 až 9 let. Takže třetí místo Hanusová Nikol. Pak půjdeš ty. Místo první pro Jindrichova Elišku. Natálko, kolikátá jsi skončila? Druhá, ukaž nám medaily. Natálka má druhou stříbro, konečně půlmaraton v novým Neveselí. Šíkulka Natálka krásně běžela, super, jsem šťastná za tebe. Super, Natálko. Líbí se ti medaile? Jo. A tu máš takovou už? Ne, Natálka ještě co? Stříbro? Nemá. Natálka ještě stříbrno vůbec? Pohár. Natálka, ano, dostala jsem pohár takovej, ano. A stříbrno ještě nemáš medaile, takže to je úplně super. Je to super? Jo. No je, ne? A co, jaký to bylo, jak zběžela? Strašně. Aj, nekecej. Když to jí bylo za chvilku, to muselo být dobrý, ne? Ne? Ale Natálka vždycky dělá, že to je hrozný, ale byla tady za chviličku a úplně v pohodě. A co teda, Natálko? Nic. Haló? Nic. Máš radost? Jo. Jo, tak jo, dobře, já jsem druhá. Tak super. Natálka je druhá, tak jsme rádi. Ona už je úplně unavená, protože proč? Natálko. No, protože se čekalo hrozně dlouho na vyhlášení. Hodinu a půl jsme čekali na vyhlášení, neli díl ještě dokonce. Než prostě udělali výsledky a než se vyhlásili tady děti. Takže to bylo... A 35 minut. No a teď ti teda zkazili teda... Teď to vyhlášení, viď? Zase ti to zkazili vyhlášení, no. Zase tam řekli úplně někoho jiného, než byla Natálka, nevím, to má asi na to smůlu Natálka vždycky. Takže tam místo toho řekli nějakou jinou holčičku a pak si toho všimli, že to vůbec není. A to nebylo na bedně. Ne, to vůbec na bedně neměla být. On se pán podíval nějak blbě do těch papírů v tu chvíli, on tam měl všechny jména, tak se podíval na nějakou jinou kategorii asi. Takže Natálka... Měla takový to vyhlášení trošku zkažený, no, tak nevadí, bude to tam taky nějaký sestříhaný, ale neva. Takže Natálka je druhá a my jedeme kam? Domů, my jedeme domů. A co budeme dělat doma? Do bazénu, super. Tak Natálku, pojď se rozloučit. Ne. Pojď, už pojedeme, já potřebuji si dát navigaci na mobilu, tak jo. Čau, mějte se hezky. Čau. Ježišmarja, já jsem to věděla. Čau. Čau. Čus bus. Autobus.